Ten, kdo vydělává na tom, co by rád udělal zadarmo, je skutečný umělec života. Někteří z nich nám ukážou, že kouzlení není nemožné. Jiní najdou skryté poklady. Další měli v dětství sen, který si jako dospělí splnili. Ostatní si myslí na život po soudném dni. Klub umělců života. V červnu 4 seriály v sobotu a neděli odpoledne na Spektru.